toho, kdyby se dočkala Božena Němcova. Nebo i Smetana. Slyšíte? Já slyším to, co tady není. Hudba. Kam se poděla hudba? Ale člověk není živ jen hudbou, ale i chlebem. A chleba bude. A máslo bude. I Smetana bude. I Filicha Dvořák. Všemu všem. Ale kde je mladíku hudba? Ano, hudba taky, ale my bychom rádi věděli, kde je mlíkař a kde je profesor filozofie a vůbec kam se poděli všechny ty starý zlatý časy, kdy si jeden druhýho vážil a kdy se lidi měli rádi. Ano, co to je za milého chlapce, za předčasně moudrého člověka?